Zdraví vás Mulder u dalšího pokračování Let's Play na hru Assassin's Creed Revelation. V dnešním díle budeme pokračovat v masiavských klíčích, nebo alespoň v tom čtvrtém, který jsme získali v minulém díle. Zároveň v minulém díle jsme aj měli takový menší piknik se Sophie, která nás tak trošičku obelstila, ale OK. Myslím, že to vůbec ničemu nevadí. No a pak nám dala informace, kde se nachází samozřejmě ten čtvrtý masiavský klíč a budem tu mít pravděpodobně další vzpomínku na Altaira. Alespoň doufám. Altar ve věku 82 let. Wow. Calling out for his father. Abbas, what a miserable man. It is not our place to judge. It certainly is. If our master has gone mad, I would like to know. Shh. Good evening. Water. Of course. Sit. Many thanks. Vypadá spíš jak Ezio než Altair, ale... What brings you here, old man? Pity Abbas. Do not mock him. He has lived as an orphan for most of his life, shaped by his family's legacy. He is desperate for power, because he is powerless. He is our mentor, and unlike Al-Mu'alim or Altair, he never betrayed us. Nonsense. Altair was no traitor. He was driven out. Unjustly. Ichs. Is it? Is it you? I heard the rumors, but I did not believe them. I wonder if I might speak to Abbas myself. It's been a long time. Impossible. Abbas uses rogue Fedayeen to keep us from the castle. Fewer than half the fighters here are true assassins. So, where do I begin? With us. Návrat mentora, ó, páni. Po 20 letech strávených v dobrovolném exilu se Altair vrátil do Masyafu. Sežeňte spojence a zabijte Abbase. Nezabijte nikoho, kromě Abbase a jeho kapitánů, na plnou synchronizaci. No tak konečně, konečně ten zmetek lehne. You say these men are cruel. Has anyone raised his blade against an innocent? Alas, yes. Brutality seems to be their sole joy. Then they will die, for they have compromised the order. But those who still live by the creed must be spared. You can trust in us. You've heard the story. Takže zabijte Abbase kapitány, aniž byste vzbudili pozornost ostatních stráží. People say an old assassin saved the life of a merchant down in the valley. They say he fought with a hidden blade. Jo, skrytou čepel máme. No dobrá. Takže v momentě, kdy oni doklábosí, Jo, Altair už trošičku belhá, přece jenom 82 let, jasně, že už tady nebude sprintovat jak nějakej. No, ale jak mám sejmout ty kapitány? No, nevím teda, jestli mu bude líst tady potom pozdech, ale... Ne, nejde, opravdu nejde. No, už prostě není nejmladší, že jo. No oni mě nemusí ani poznat, že jo? Klik. Dobrá. Oni mě neznají, oni mě ani nepoznají, jasný no. Sotva mě poznali tihle dole. Ten až když jsem byl hodně blízko. Assassins! To me!
Ajajajajaj. To je v pohodě. Tyhle ty nechám bejt. Máme zabít prostě jenom kapitány. A tamhle něco bylo vlevo. Nějaký stín čehosi, OK. A tenhle se mi nelíbí, chlapec. Zkusím jít tady s prostými občany, třeba to bude v pohodě. Jo, to je jenom žebrák. Mentor. Welcome. Shh. We did not want to get him killed. Tak, tak. Oni mě prostě neznají, že jo, takže já můžu využít momentu překvapení. No, a já potřebuju zabít tady toho. You pathetic miser. Stand down or die. Follow me to the castle. And spill no blood if you can help it. No dobrá. Wow. Pěkná mise, líbí se mi, taková napínavá zvláštně. No jo, no, on už je prostě starší, ale... Tady může alespoň vysvobodit řád. Může alespoň vysvobodit řád od vlivu Abase. Jo, to je ta manželka naše a ona nás vede. To je ten její duch, já jsem si říkal, kdo to je. Altair! Two decades have passed since we last saw you within these walls. We could use your wisdom. Now more than ever. Dobrá. Takže zdá se, že tíhle jsou se mnou. A Altairovi se pravděpodobně podaří znovu sjednotit řád. Wow, koukám, už tady máme hodně přívrženců našich. Kill him! Kill him now! What are you waiting for? You fools! He has bewitched you! Our mentor has returned! Náš mentor se vrátil. Oh, výborně. My respect, mentor. For Abbas. I fight for you. For the order. Welcome home. Takže evidentně tu budou samozřejmě nějací z řad, který čekají na tu příležitost, aby mě zabili. Proto musíme být ve střehu. No a tíhle se do nás asi pustí taky. Pravděpodobně. Welcome back, mentor. Dobrá. Tell your men to stand down. No. I am defending Masyaf. Would you not do the same? You corrupted everything we stand for and lost everything we gained. All of it sacrificed on the altar of your own spite. And you! You have wasted your life staring into that apple, dreaming of your own glory. That is true, Abbas. I learned many things from the apple, of life and death, of the past and the future. Let me show you. A k zabití Abbase použijte pistoli. I can never forgive you, Altair. The lies you told about my family, my father, the humiliation I suffered. They were not lies, Abbas. I was 10 years old when your father came to see me. He was in tears.
begging to be forgiven for betraying my family. Then he cut his own throat. I watched his life ebb away at my feet. I will never forget that image. No! But he was not a coward, Abbas. He reclaimed his honor. I hope there is another life after this one. Then I will see him and know the truth of his final days. And when it is your time, we will find you. And then there will be no doubts. Nezabijte nikoho kromě Abaseho kapitánů. Jsem nezabil nikoho jiného. Aha, jo, tam byli ti. I would have called him stubborn in my youth, but now I can only admire his courage. The assassins were his life, from beginning to end. He had no other. To byly ty šípový bouře, asi jak jsem je povolával, no. Já jsem je měl asi pravděpodobně jenom odrážet, odzbrojit je. A no, tak nevadí. Zase o zkušenost více. Každopádně blízkaly se nám tady krásně 4 masiavský klíče. Což je naprosto super a koukám, že už nám začínají asasíni se vracet z misí. No jak jsme na tom v Damašku? Myslím, že tam boostneme nějaké ty obchodní činnosti, eskortujeme truhlici. Dva asasíni si s tím poradějí a dobrý. Thanks to you, we grow ever stronger. Dobrá, takže tady nám k plné odměně, znamená zbraň frakce asasínů, chybí vycvičení rekrutů do hodnosti mistrů asasínů. To je ono, že vlastně musíme z nich udělat ty nabušence. Čekat kudy ven. Tadma. Výbordelně. Takže. Tady už nic nemáme. Mise se Sofií tu též není zatím. Tady máme, koukám, jeden, druhý, třetí fragment odkrytý na mapě. Samozřejmě jich je tady šíleně moc ještě, akorát jsem na ně nenarazil při svých cestách. Takže se vrhneme asi na tuhle vzpomínku. Což bude hlavní vzpomínka této DNA sekvence. Ale musím se vrátit, protože mně nedošlo, že bod rychlého cestování máme samozřejmě tady přímo v našem ústředí, což se samozřejmě hodí. A mám pocit, že je zde. Ano. No ale koukám, že se nám vrací asasíni. Asasín je připraven na další trénink, jo. Takže už máme dokonce 2. Wow. Začíná se to vracet ve velkým, takže OK. Tady vidíte, že už jsou 2 plný 14, který čekají. Takže to možná tentokrát necháme být, nebudem to posílat a budeme po té hlavní misi, ať zase trošku pokročíme. Já si myslím, že teď už to bude mít rychlý spát. Tak, přesně, potřebujeme jít do Arcadia.
No. No need to be shy. Come forward. Tak, výborně. A šachy. That's not a legal move. Rošáda. It is a European variation. Aroko. It's interesting, but not exactly fair when you play by different rules than your opponent. You may think differently when you are sultan. Shall I take it back? Suleiman, I know it has been hard on you watching your father and me quarrel over Bayezid's throne. Grandfather has chosen you, and his word is canon. What is there to argue about? Your father and I were close once, but his cruelty and ambition have made... I have heard the rumors, uncle. Well, I have a meeting with the vizier soon. Shall we continue another time? Whenever you like. Ezio! Tarek has been selling guns to a local miser, Manuel Paleologos. Paleologos? That is a sad sound. The last Byzantine emperor was Constantine Paleologos. If his heir is arming a militia of some kind, this conflict will escalate. Tarek knows where the rifles are headed. If I find him first, I can follow the weapons straight to the Byzantines. He will be with his janissaries in their barracks. So if you want to get close, you will have to be one yourself. Not a problem. Güzel. Get the information you need. Then kill him. Are you sure? You told me Tarek and your father were close friends, Suleiman. This is true, but such naked treason against my grandfather deserves death. Oi, oi, oi. Na druhou stranu je to pravda. Do stínů Ezio chce vyslechnout Tarika Barletyho a zjistit pozici templářské armády. Abyste se dostali k Tarikovi, opatřete si jančářský převlek. Plná synchronizace. Máme zabít cíl z úkrytu. Tak, máme najít izolovaného jančáře. Tak, fajn. Takže tady se nám do toho míchá vysoká politika a... už to začíná být opravdu zajímavé. Nicméně koukám, že naši asasíni se nám teda jako povraceli trošku ve velkým, ale na druhou stranu... já si je tady nechám. To je vůl, on spadne dolů na ulici. No tak nic. No hele se, tamhle máme fragment. Takže řekl bych, že k němu se dostanu jedině tak, že se tady svezu. Dámy a pánové, takže jdeme se svíst. Trošku polevíme na rychlosti. Dobrý, je to v cajku. Ne, to jsem nechtěl, protože identifikace měla probíhat ze zhora, ale každopádně my už asi cíl známe. Thank you.
Máme ho zabít z úkrytu, tak dobrá. Vlezeme si sem. Je to tak? Zabijte cíl z úkrytu. Ale on se tam furt hádá s nějakým opičákem. A tady žádný úkryt není. No, leda tady. Takže dáme si samozřejmě čepele. No a my bychom v podstatě mohli použít kuši, ale já se bojím, že oni se jakoby rozutečou. Dobře, takže evidentně tenhle ten chlapec jančářský, zdá se, že vydrží více jak jednu dávku šípů. No, dobře, takže tohle asi nebude to pravý ořechový. Skočili jsme na strážního, což je chyba. No dobrá. Teď už mě napadá snad jenom najmout si nějakou skupinku. Třeba kurtizány a pojďte. Ukryjte v kupce sena a nenechte se odhalit. Dobře, tohle by teda bylo. Dobrá, kupky se na tu máme, nicméně strážný taky. Já si myslím, že je to zatím v pohodě. Tak. A je to. Ztracená a získaná čest. Sledujte jančáře do jejich ležení a najděte Tarika Barletyho, abyste se dozvěděli, kam poslal zbraně, které zakoupil Manuel. Buďte obezřetní, váš převlek není dokonalý. Dobrá. Proveďte na Tarika vzdušné zabití. Dobře. God bless you, good guardians. Selim understands our plight. The Byzantines, the Mamluks, the Safavid. Only he has the courage to face these threats. But listen, Selim is a warrior, like Osman and Mehmet. So why has our Sultan chosen a cat over our lives? A servant of our Sultan has fallen at the hands of a criminal Sultan's calm and been stripped of his garments. They are too much alike. Be on the lookout for any suspicious activity. Citizens, beware! A killer stalks our streets without conscience. No dobrá, takže budeme se držet v jejich závěsu. Zatím se nám to daří dobře. Ojojoj, pozor, pozor. Máte problém od civilistů, abyste se vyhnuli zrůstajícímu podezření. No dobrá, no, sorry frajere, musel jsem prostě tohle jako udělat kvůli vyššímu cíli.
těch pár modřin, to se ti zhojí. Why does Ahmed linger in the city? He knows he's not wanted. He is like a moth hovering around an open flame, waiting for his father to perish so that he may step to the throne. Did you hear he offered Tarek a sum of money in exchange for our loyalty? God damn! Kardeşlerim! One of our own was found murdered and stripped of his garments not an hour ago. His body dumped like a mound of rubbish. Keep a close watch on these streets as you move about. Someone is planning to strike in our name. We must be ready. No dobrá. Sultan Bayezid is a good man and a kind sultan, but he has lost the fire that made him great. No, he's still a fighter. Look at the army he has raised against Selim. This is further evidence of his decline, to take up arms against his own son? Shameful. Do not bend the truth to match the contours of your passion, Fendi. It was Selim who attacked our Sultan. Evet, but Selim did it so for the glory of the Empire, not himself. No dobrá. Takže tamhle někde máme fragment nahoře. Ukazuje nám to i minimapa a máme samozřejmě... Máme najít, aha. Not personally, but I have seen him. I know he is a remarkable boy. Not a boy, but a capable young man with a magnificent mind. Jo, takhle, hlídky mě odhadlí. Jo, takhle to je. Though I suspect he is another sort of man altogether. My se musíme postupně dostat tady do těchhletěch skupinek. Jo, už to chápu. A tíhle stráži nás odhalí. Protože my bychom se správně měli houfovat jako janičáři a neměli bychom chodit sami. Jo, tady vidíte opět, že zase. Any news from the north? Selim's forces have fallen back to Varna. Heavy losses, I've been told. Olacak şey değil, değil mi? I pray for a swift conclusion. Yes, but in which direction? No dobrá, takže zatím se nám to daří. Dobrá, musíme najít ten správný stan. Tady jsou samozřejmě lokace hlídek. Tady se dokonce střetávají dvě naráz. Támhle je jedna, která chodí doprava, OK. No ale my bychom potřebovali opět nějaký fešáky, kteří tady... Co vy, nepůjdete dál? Nepůjdou dál. Ne, vrací se zpátky, tohle je blbý, tohle je hodně blbý. No tohle bychom mohli sejmout, ne? V podstatě. No vidá, takže nahoru se máme dostat. Nebo, no máme, nemáme, ale... Zkusím to risknout. Jo, je to v cajku. Jak jsme tady nahoře, tak je to relativně v pohodě. No, nechci to zakřiknout.
Tamhle se máme dostat. No, tady žádná kupka sena není, jen jsou tady další. Janičáři. A message for you. Articulare. The rifles have arrived in Cappadoce, where Manuel has garrisoned his army. And our men, are they still with him? Evet. They will contact us when the Byzantines decamp. Then we will meet them when they reach Bursa. Everything is falling into place, Efendim. Evet. For once. Zabijte Tarika Berletyho. No, dobrá, takže... Máme provést vzdušné zabití, to znamená, že se musíme dostat někde tady doprava. Támhle vyskákat na tu věž. Nebo na jednu z těch věží a... Já bych to viděl spíš, že se pustíme tady doleva. No, ten strážnej bude problém tady. Alespoň doteď. Teď už to není tak zlý. Jen potřebuji počkat, až tady ti frajeři přejdou, to je ono. Tohle musím domyslet velmi dobře a pečlivě. Jo, tenhle fešák se musí vracet. V momentě, kdy on půjde zpátky, já musím skočit tady na tu bednu. Pak vyskákat nahoru. No, ovšem tohle je průser, on je uvidí. Neuviděl. A je můj. What a bitter irony. Is this the result of Suleiman's investigation? You collude with the Sultan's enemies. What did you expect would come of such treachery? I blame myself. Not for treason, but hubris. I was preparing an ambush. Preparing to strike the Byzantine Templars where they felt safest. What proof do you have of this? See, here. This will lead you to the Byzantines in Cappadoce. Destroy them if you can. You have done well, Tarik. Forgive me. Protect my homeland, assassin. Allah, Ashkila. Redeem the honor we have lost in this fight. Ajajaj, tak tady zemřel. Ten špatný. I am getting tired of this uniform. Utečte janišářům. Tak je tady mám všechny vybušit, co? Wow, ty vole. No jenže oni umí vykrývat, no, takže já to asi udělám tak, že jim zdrhnu na hulváta.
No, trošku se healnem. No a tady je myslím ten fragment, nemýlím-li se. Jep. No, ale přesně tadma jsem se mohl... Wow, no doprčit, tady vás je. Hop. Tak, to je ono, to přesně jsem chtěl. Jo, takhle, svundí jenčáři jsou všude, takže... Dobrá. No, otázka je, kam máme utíct, že jo? No, řeknu vám, že ti jančáři jsou pěkně drsní parchanti, ale koukám, jejich vliv končí tady, takže celkem v pohodě. A teďkonc už jenom seník. A je to. Tady už bych je měl se třást. Takže zdá se, že Selim možná bude nakonec ten špatnej. Celkem se nám to opravdu zamotává. Stejně tak, jako byl ten název téhleté, myslím, že šesté sekvence. Držba 28. Já se teda mrknu, kolik stojí ta paráda. 32. No, to bohužel na to nemám. A i když koupil, bych to rád. No, máme tady někde banku poblíž. Jop, máme. A samozřejmě musíme jít zpátky sem. Za Sulejmanem. Oznámit mu pravděpodobně tuhletu ztrátu. Že chtěl udeřit na Templáře a vůbec to není tak, jak jsme si mysleli, nebo jak si myslel on. A nebo zjistíme, kdo je opravdu nepřítel. Každopádně... Už když Selim řekl, aby jsme tady kazabili, tak už tam zněla taková ta hudba, že jo? Eciovi už vyloženě... Jako přestávalo něco hrát, ale nevím, jako nechci předbíhat. Pravděpodobně to je všecko jeden velký fail, ale... Tak, tady to přeskočíme všecko. A mrkneme na města. 43 je v pohodě. 20 už je málo v Alžíru, takže... Tady zaútočíme. Ty brjo, 2500 expu, to je dost. To by mělo stačit. Bursa, 33%, to ještě v pohodě. A nebo bychom tam mohli dát nějakou 20%. Jenže ona tady 20% žádná není. Leda tam poslat nějaký dvě menší 10% mise. Na to můžeme plejtvat tady těmahle. Co Atény? 45 a samozřejmě máme tady hromadu věcí, co dělat, takže asi to teda... ...30% kontrola. No, já jsem tam nechtěl dávat ty dvě nabušený 14, že jo, protože... Tak tam dáme tuhle 14 a tuhle 13, oni dostanou 1700 expů, což je myslím, že dost. Celkem.
Atény zalít část druhá. Berem. Pošlem tam 13 s 10. Taky dostanou hromadu expu. A provést útok na hostinskýho nějakýho. Ta 10 už nic moc teda. Ale slévárnu snad zvládne postavit, ne? Já si myslím, že jo. To je jenom 9 minutek. To si myslím, že bude v pohodě a zaútočit na hostinskýho, jo. Taky tam pošlem, víte co, ne to celkem šumák. Dobrá. Takže meteme. Na jednu stranu, když už jsme tady, tak tady máme jednu bedínku s pokládkem. No ty seš milé dobrý opičák. Ještě že umíme ten rychlej šplch. Já nevím prostě proč on hnedka neskočí na druhou stranu a musíme tak jakoby jít na tu střechu, otočit se a rozběhnout se. No asi tam musí být vyloženě ten rozběh, no. Taková pojistka proti pádům asi předpokládám. No, chtěl bych říct, že Byzantinci pravděpodobně, nebo Janičáři, asi ví, jak vypadám, ale teď už asi těžko, že jo. Protože samozřejmě jsme převlečeni do asasinského a pod maskou nebylo nic vidět. O, pozor. No hele, Janičáři evidentně jakoby registrujou naši přítomnost. Ty brďo, hele, oni fakt po nás jdou? Oni nás odhalej. Tak to je masakr, hele. To je dobrý masakr. Takže tady jsme si asi měli nechat... Tady jsme si asi měli nechat vyloženě nějaké... Wow, tohle bude sranda, dámy a pánové. A my jsme všechny rekruty poslali na misi. Takže evidentně žlutým tečkám se musíme vyhýbat, takže já si myslím, že půjdeme zpátky na střechu. Tam to bude bezpečnější, protože po ulicích běhá samej Janičář a oni evidentně identifikují mě, což je zajímavý. No, na jednu stranu nevím, proč běžím přes celé město, když jsem si tady označil bod rychlého cestování a měl jsem jít sem, ale OK, stalo se. A tak to se nechytnem, dobře. Hýlni se. No, jsme teda známí. Regulérně jako hodně. No nic, prdíme na to, hele, prdíme na to úplně mega moc. Prostě běžíme tím směrem a... Ti jsou rychlí hajzlíci, to není možný. Já jsem doprčic asasín, tak jako... Oni mě nemůžou dohnat. Tady nějaký Janičář, sice je to zmetek těžkej. No snad mě nesestřelí teď, ale OK. Tady bych jí měl zdrhnout. Což se podařilo. Jo, a my se musíme dostat tadma. Takže dolů. Posel dobrých a špatných zpráv. Ezio sice zjistil pozici templářské armády, ale během toho všeho zabil nevinného člověka. Promluvte si o celé tragédii se Sulejmanem. Plná synchronizace, nesmíme nikoho zabít. Aha. Ale co to je za bordel jako?
how can we help? Dobře, najmeme si kurtizány. Když už tady jste děvčata, tak fajn. No, mezerníkem jdeme rychlejc, že jo? No, oni by měli rozptýlit tady stráže. No a co my teď tady? Dobře. My se musíme dostat tady kolem všech strážních. Tady jdou další dva. Proč sem taháte do prčic? Já je tady nechci. No, někdy jednodušší cesta je kolikrát ta, nebo kratší cesta je kolikrát ta těžší. Takže jsme možná měli jít někde vpravo. Doprčíc, tady je hlídek zase, to je děsný. No ale tíhle dva jsou vzadu. No a když tíhle půjdou, tady vylezem nahoru. No, alespoň jsem si myslela, že tam vylezeme nahoru. Evidentně to nebude tak jednoduchý. No, tady musíme prosvištět, ale vyloženě jako prosvištět. Je tady hromada stráží, který mě můžou odhalit. Ale tamhle je ten. Dobrý, je to v cajku. Tarek was not traitor, Suleiman. He too was tracking the Byzantines. What? So did you? I'm sorry. God forgive me. Should not have been so quick to judge. He was loyal to your grandfather to the end. And through his efforts, we have the means to save your city. Tarek, you should not have been so secretive. What a terrible way to do a good thing. The weapons were taken to Cappadoce. Can you get me there? Yes, of course. I will arrange a ship to take you. Suleiman! Suleiman! I have been set up and made to look a traitor. Do you remember Tarek, the Janissary? The man you quarreled with? He has been murdered. It is no secret that he and I were at odds. Now the Janissaries will accuse me of this crime. This is terrible news, uncle. When word gets back to my father, he will banish me from the city. Ah, forgive me, nephew. I was not aware that you had a guest. This is Marcello, one of my European advisors in Kefe. Buonasera. Marcello, my nephew and I have a private matter to discuss. As I said, there will be a ship waiting for you when you wish to leave. Grazie, mio principe. We will track down the perpetrator of this crime, uncle. Have patience. Nepozorovaně opusťte palác. Good. Tak, hrdličky, předveďte se. Tak, výborně, ztratil jsem jenom dvě.
No, ale jak na potvoru mi sem jdou další dvoje stráže, ale tak to je v klidu, já si myslím, že si poradíme. Najmeme si další. No a kudy bude cesta z paláce? Jo, červená skupinka, ta se asi nedá vyloženě oblbnout. Ježišmara, byli jsme odhaleni, tyjo, kousíček. Jesus Christ, mě z toho jebne. No, nahoře jsou strážní, opět. No, já si myslím, že možná nejrychlejší to opravdu bude. Jo, my jsme snačili až semka někde, tyjo. No tak to bychom se ven nedostali ani za boha. My to musíme vzít právě že čelem vzad. Ne, musíme to vzít doleva. A semka dolů někam, pravděpodobně. No dobře, nepozorovaně. OK. Tohle strážního se vyvarujem. A je to. A nikoho jsme neměli ani zabít. Jo, Sulejman se trošičku ukvapil. A takhle to dopadlo. Takže vybereme prašule. Něco málo máme a zdá se, že tady někde máme hlavní úkol. Nicméně pokračovat budeme v dalším dílu. A tady už někdo čeká. To bude asi Yusuf. Takže pokud se vám tento díl líbil, dejte palec nahoru. Vpravo dole je tlačítko na odběr mého kanálu, pokud chcete vidět víc mých videí. Dole v popisku pod videem máte odkaz na moji facebookovou stránku na stream a vpravo nahoře je tlačítko na playlist celé této série. Tímto se s vámi loučím a u dalšího pokračování Revelationu se budu těšit. Čau.